Zdrošujeme sa na ďalší video z Undertale'u. Áno, nečakal sa, že toto ešte niekedy povíme, teda ďalší video z Undertale'u. A toto je takový bonusový díl, proste. Raz som Rekel sa slúbil, že proste povím, že urobíme ešte jeden diel z Undertale'u. A bude taký bonusový díl, kde si proste povíme proste, co by sa stalo, kebyže to, kebyže hento. Ukážeme si, že proste, co by sa stalo, kebyže tú hru nezmažu hned, pokiaľ nie sú paranoidy, takže sa neleknem. Uvidíme všetko proste, všetko z tedy rozebereme celú hru, z tedy postupy rozebereme, ja som ani proste nerekel, proste sa nedozručil z tú sériu, všetko. Toto bude proste taký posledné záverečné video, ja si ešte proste dúfam, že urobím nejaké proste úplne záverečné, ktorú tú sériu proste oficiálne ukončí. Ideme na to. Do Riky, to je ešte radí konec. Konec cesty a toto je ono. Čakaj, kde to je? Aaaa, však to už je dávno potom. No, takže, vlastne vy ste nevideli všetko. Ja som tam neviel proste, ja som neviela zachytávanie presne obrazu. Presne, že to zachytávalo presne to, co som videl ja a všetko. To bolo presne vidieť. Ale ja som viela zachytávanie hry, takže ste proste to videli inač než ja. A tady je vlastne presný pohľad, tak som to videl. Toto bylo ono. Toto. Presne som to videl, tady sa mení proste název, celý ten obraz bol celý na to glitchnutý a presne to vypadalo, vy ste to videli ináč, že to videli si divne v rohu, proste ten rozbilý barát sekli, nevideli ste, čo sa to prebíja, ale presne takto. Ale presne takto som to proste videl ja. A vžel si posiel aké video, ktoré proste není komentár. No, presne toto sa stalo, objavil sa teda proste ten svet a ste sa ocitli tady. Potom tam bol taký debetý proste rozhovor, nekonečný, ktorý sa tady proste už nebudem, to je s kašlem, proste s Flovej, že mňa tak raz ľahko proste neporazíš a že všetko toto, že má proste moc. A potom nastalo proste pekne toto. Nastal fight a to sú... Toto sú všetky ty duše, ktoré nám aj Asgore ukazoval, keď išiel ten fight. A tá Flovej, jak sme vlastne to Asgore zabili, tak tá Flovej potom ukázala. A už to proste pokračovalo tam, už to je končil video. No a ona vlastne sa tam ukázala, tak tému mŕtvému Asgoremu, proste ona ho dorazila, zabila ho. A tieto všetky duše, co byla ten Asgore, tak ona mu to ukradla. Ona mu to normálne udrbala a včíl má s týma všetkými dušama obrovskú moc a iné proste zabít. Je to proste strašne brutálne a táto naša duša presne patrí sa do prostriedku. Je to tá naša proste duša, hlavná červená, proste červené srdco, chápeš? A snaží sa tú poslednú teda získať. To je všetko a včíl, kuchni sa na to, toto. Začíná hnusná hudba proste. A co je proste pekne toto? Všetko už to je v pohode, ale predstav si ten môj výraz, keď som to videl poprvýkrát. Čo by mi spadla tý vole huba a ja som mu neotvoril dalších 15 minút minimálne. Tak som na to čumiel, fuj, to bolo tak hnusné. To je proste normálne z Davidej hry proste. Mirumilvnej sa stal horor. Aj tí grafiky sú proste mimo Undertale, to je proste 8 bitovka. Toto je úplne co ničího. Je to hnus humáč. Hera. Co to je? Proste... Je mi vidieť dobre vôbec. Co to je? Co je toto? Už čo to vypadá hnusne. Ale počkaj. Počkáme si. To bude ešte hroši, bude to. A co je pro boha toto? To je hnus. To není grafika proste, jak má Undertale, to není 8-bitové proste, to je humáč úplný. Tady to má ty vole, vole, ja nevím, vole, jaké streva, vypadá to divne. Tady vole to má kus, to je rastný, napočúvam nejaké, ale toto, proste divné oči, tu má další oči a tu to má takto urobenú hubu. Co to je? Však, iba sa na to kúkni, to netreba ani opisovať. To sa na toto celé kúkneš a dojde ti špatné hnus, fakt fuj, to je halus normálne. To je odporné ako to. A ten smích, to co je? Co to je ten smích? Mm-hmm.
co je toto? Co to je v tej... Co to je za ksích, ten usný v tej telke, tady? Toto, hore. Co to je? Ja hra tam... Co tá ten ksích robí úplne, vole? Hnusné to, jaké si proste v tej telke... Co to je, proboha? Však to je úplne odporné. Tady to si dávali ohne, co chceš, že nejde, to sa ani to nejde, to vyberá jak Undertale, nic z toho. Je to proste odporné, strašne to hnusné. A vlastne ty máš postupne fajty, ono vlastne, ty vidíš, samozrejme, že to zabije, lebo to je extrémne OP, ale postupne, tady dostávaš takéto možnosti. Warning. A proste tady, temu to sa vyhneš, hej, to je váš akt. You called for help, zavolal si pro pomoc. A vždycky ti dojde nejaká pomoc, ktorá ťa nahýluje. A to je proste každý nejaký čas. Vždycky každý nejaký čas proste. Tak tam je toto. A končí to tak, že vlastne už nikto nepomôže o pomoc a musíš to nejak vyhrať. Tak nejak. No vidíš. Fight. Už tomu dávaš veľký damage proste. Si otočím do šoka, si hýru. Hej, tady. Co si? Hope. Ale toto proste, to je reálne proste papula, to je hube ľudská toto. Co to je tak odporné, jo? A bum, čo ste mu dal proste série 118 damage a konec, tam bolo 100. Ale som teda myslím, ne? Ne, ne. To sa nemôže toto sa nemôže práve dít. Ty. Přátelí, aha. Čo sa sa aj nahýloval zase. Ty. Idiot. Ok, som stále prišiel. Ja stále som sa načítal, potom sa to zase oné, nejaký si fajl, proste sa to, nejaký proces toho dejú sa proste, toho fajtu sa uloží a proste, chápeš. Teda sa na to fajl 3 sa uložila vtedy, keď bolo proste nahýlovať, ten sa včera loaduje, zase sa nahýluje, potom sa chápeš. Hehehe. Pak si zmyslel. Že ma môže zabiť? Sem král toho sveta, proste Búh toho sveta. A ty? Ty si proste neradejný... neradejný a sám. Proste tvoji kamaráti... Ja už čo nemôžu zachrániť. No. A všetko nikto sa nám neozve. But nobody comes. To jo. Nikto iný. To nahýlovalo proste. Co? Jak si... okej, proste... Load failed. Aha. To sú moje sily. OK, to sú všetky tí duše, co mňala. No. Co robia? Už nepočúvajú ju. Ne, jo, už ich už proste neposlúchajú tú Flowey. Nemôžeš to robiť. Nemôžeš najsi proste. Zastav to. Zastav. Dobre. Teora už zvednutá. Fight, mercy. Čiže si môžeš proste vybrať, čo dorazíš, dosekneš proste, alebo proste sa ňou smutuješ, no, také niečo. Tento koňo sa s ňou zlutuje a zlutuje a zlutuje proste. Nakonec odejde proste.
Dokonca prostě chce, aby prostě se ho zabili, nevím proč. Já bych ho teda zabil. A to je tuším ještě nějaké prostě, že... Potom tam je ještě nějaký konec, že tuším dobré výhody, že ho nezabije, že ho tak něco. Proč? Prostě taky pěkný na mě. Nechápem. Nechápem. Já prostě nerozumím. Flovej utékla. Okej. Okay. A tady máš už dvě titulky. Tam už by byly titulky. To je... Prosím, rozstvám, už myslíte na YouTube, že to je horor, ty, protože jsem si právě vyhledal horor, on to doporučil hororové videa. To je prostě strašně divé. To já prostě chci, když to viděl poprvýkrát, jsem nemohl uvěřit, že toto je prostě Undertale. Je to prostě strašně, to je pěný šáret, to je hrůz, jako to je cíl, co to... Je to prostě hrůzné, jako... Ale ne, takže toto by se teda stalo, kebyže prostě... Ne... Nevyvažujem to, já jsem prostě se strašně lekel a já jsem to vymazal. Prostě ostatní prostě, keď se začne něco také jít, tak prostě počkaju a já jsem prostě nechtěl, že byl virus. Takže tak, no. Nevím, či tady k tomu chcem ještě něco reknout, myslím, že to jsem reklam všecko ukázal. Toto bylo prostě toto. Toto je, jak to končí. To celou mať, no, jako... Je to hrůz, myslím, já myslím, že to by, myslím, že já jsem akorát asi rád, že jsem to, že jsem za toho lekel, protože bych se s tím to nechcela bojovat. Ale jedna věc, co stále ještě prostě nechápem, tak je to, že jak vlastně ovlivníš to, s kým budeš jít fight, lebo já jsem měla fight s Asgorem, ale ještě na začátku hra došel ten Sans, tak nevím, co to, aby nás prostě rekel, prostě, když se dostaneme k tému Asgoremu, tak prostě by si měl být fight. Ale nebyl, prostě, ale někdo si prostě fight má a potom, když dojde k Asgoremu, tak ten mu řekne, že není ten důvod, proč bychom měli bojovat. Ale já jsem to měl tak, že jsem se k němu dovedl a bojoval se s Asgorem. Jako já jsem rád, že, za to, že jsem prostě byl s Asgorem, protože ten Sans jakože fakt těžký a Sans mi nechcel zabíjat, Sans je kamarád. Takže jsem rád, že prostě že s Asgorem jsem bojoval teda. A se o tom nechám, jak to prostě můžu oblivnit. Celé to je prostě taky to hrozné, já nevím, kámo. Že ona si prostě to hraje na horror tu hru, nebo nevím. Ale jsem to prostě měl jakýsi zhle poradí, ale... Já si každou tom že jsem hrál genocidu, protože jsem genocidu nehrál. A je to celé nějaké asi zamotané, prostě já jsem asi rád, že se to už dohrá. Takže ok, já to možná pak svoje dole, protože si dáte like, odběr, budu mít cenat. Uvidíme se držet, takže tím čus a oficiálně ukončujem tady tuto zasranou sériu. Za Undertalem se hrůčím, oficiálně jsme tu svetu dohru dohráli. A konec, je konec, je to u konca. Dovidenia, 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 dovidenia. Nevím, proč pro každou prostě údajnost potřebuje mít vole mrtě videí a prostě se ale nedokážu uvěřit, že se to prostě jak ukončí, že potřebuje vole mít nějakou úplně že brutálné video, že prostě úplně nějaké ukončení a to prostě nemůžu být tak seknout, já nevím. A... No jedná.